Novodobá historie učňovského vzdělávání se v Lišově začala psát 1. ledna 2006, kdy došlo ke sloučení středního odborného učiliště nábytkářského a odborného učiliště s praktickou školou. Ta cesta byla velmi náročná, protože se vlastně sloučily dvě úplně rozdílné školy, protože truhláři se tady a čalounici vždycky vyučovali na špičkové úrovni a to odborné učiliště, že jo, tak to bylo zázemí pro žáky ze zvláštních škol. Ušli jsme velkou cestu, dlouhou, ale podařilo se nám tyhle ty dva směry spojit a dneska nabízíme skutečně vzdělání špičkovým truhlářům, špičkovým čalouníkům a dokážeme se postarat i o děti se speciálními vzdělávacími potřebami. Střední odborné učiliště ctí tradici města a v rámci tříletých učňovských oborů nabízí kvalitní zázemí jak čalouníkům, tak truhlářům. Snažíme se navázat na tradici, zároveň nám nezbývá nic jiného, než vnímat i moderní trendy, takže máme naprosto dokonale moderně vybavené pracoviště odborného výcviku, včetně CNC stroje. A žáky samozřejmě učíme jednak klasické truhlařině, čili zlaté české ručičky, ale samozřejmě musí se vyznat i v moderních trendech, čili učíme je opravdu na moderních strojích, učíme je moderní technologie. Myslím si, že se v životě neztratí. Praktická výuka je směrovaná do areálu dílen, který byl v roce 1995 vybudován nákladem 23 milionů korun. V roce 2019 byl celý zmodernizován. Došlo k zateplení budovy, včetně zavedení energetického managementu. V roce 2020 škola zakoupila kompletní strojní vybavení za téměř 5 milionů korun v rámci programu IROP. Kvalitní výuku tak zaručuje práce na nových strojích s využitím nejmodernějších technologií. Strojní vybavení máme například fréza, spodní freska, pak tam máme kolíkovací stroj, olepovací stroj, brousicí stroj. CNCčko je taková zajímavá věcička, kterou tady máme, nikdy jsme to neměli. Na tom CNC stroji vlastně žáci se pod dohledem mistra pochopitelně učí podle programu ofrezovávat, opracovávat dřevní materiál do různé podoby, takže teď tam třeba děláme autíčka dětský, nebo jsou tam nákladní autíčka, nebo je tam prkínko na maso, zásobník na tušky. Takže na tom vlastně začínáme. Učitelka odborného výcviku Markéta Hříhová připravuje na svou profesi budoucí čalouníky. Pod jejím vedením se žáci učí jak tradiční, tak i novodobé způsoby čalounění. Svou zručnost a získané dovednosti pak musí prokázat při praktických závěrečných zkouškách. U Ečkových oborů se dělal výrobek válenda s úložným prostorem, který byl vlastně čalouněn novodobým způsobem. A Háčkový obor dělal závěrečnou zkoušku, ty měli dělat vlastně křeslo. A to křeslo bylo lehké křeslo, to znamená, že tam nejsou čalouněné područky. A křeslo bylo čalouněné také novodobým způsobem, to znamená s pěnovými materiály. Učíme se tomu vlastně na zakázkách, které vyrábíme pro širokou veřejnost. Takže vyrábíme sedací soupravy, křesla, válendy, matrace na míru. Prostě to, co si zákazník přinese, jsme schopni vlastně mu opravit, počalounit. Absolventi oborů truhlář a čalouník jsou velmi žádaní jako zaměstnanci místních firem. Mnozí se rozhodnou pro vlastní cestu v podnikání. Situaci na trhu práce si mohou usnadnit získáním dvou výučních listů. Myslím si, že u naše žáky zájem je hlavně v kombinaci právě truhlář a čalouník. My tady na našem učilišti máme zkrácené studium čalouníka, což v praxi znamená, že pokud se u nás truhlář vyučí, dostane výuční list na truhláře, může u nás zůstat a během jednoho roku jsme schopni ho naučit ty praktické činnosti na čalouníka, čili on má dva výuční listy a to uplatnění pro ně je samozřejmě daleko větší, protože truhlařina je s čalouničinou ruka v ruce a když někdo chce
židli, tak samozřejmě předpokládá, že můj čalouník očalouní. Čili to si myslím, že je velký pozitivum naší školy. Uchazeči o studium tu najdou i pestrou nabídku učňovských oborů pro žáky ze základních škol se speciálními vzdělávacími potřebami. Učebny jsou vybaveny moderní didaktickou a počítačovou technikou. Součástí je i cvičná kuchyně a prodejna. V těch službových oborech tam skutečně se snažíme každému žáku, který k nám do školy přijde, nastavit to vzdělávání tak, aby v tom vzdělávání byl úspěšný a aby si byl schopen najít práci takovou, která ho bude těšit do budoucna a která bude odpovídat těm jeho schopnostem. A ta nabídka je široká. Skutečně máme tu truhlářskou a čalounickou výrobu, potom tu máme práce v autoservisu, pak tu máme prodavačské práce, máme tu kuchařské práce, máme tu cukrářskou výrobu, máme tu řeznicko-uzenářskou výrobu, máme tu pečovatelské služby a vracíme se k zednickým pracím a úplně nově začínáme se zahradnickou výrobou. Zde se nacházíme v dílně pneuservisu a tamhle venku, když jsme šli kolem, tak tam je myčka ručního mytí vlastně taky pro ty žáky tady toho oboru. Jinak učební obor, teď tady pracují žáci prvního ročníku, třetíáci mají po zkouškách, kteří tady zouvají, přezouvají, vyvažují, mejou pneumatiky, děláme tyto služby i pro zákazníky mimo, nejenom pro naše zaměstnance a vlastně školní auta, ale i pro cizí. Takže snažíme se ty kluky naučit kompletní práci. Jinak žáci pracují i na dopravním podniku v Českých Budějovicích, kde se vlastně na té těžké mechanice naučí úplně všechno. Takže někteří z nich tam pak můžou pracovat. Do kuchařského umění a cukrařiny zasvěcují své žáky Michaela Lukešová a Irena Nováková. Výuku ale pedagogům letos zkomplikovala distanční výuka, a tak praktické lekce probíhaly většinou na dálku. Jsme teda vařili i přes kamery, takže jako děcka fungovaly úplně milionově teda. Jo, myslela jsem si, že mi budou stávkovat, nestávkovali. Když jsme se domluvili, jeli jsme i mimo distanční výuku o víkendech, prostě když doma vařili, tak jsme se spojili a vařili jsme na dálku. Řekla bych, že to bylo jako i pozitivní pro ně. Absolventi musí při závěrečných zkouškách prokázat nejen praktické dovednosti, ale při ústní části i znalosti z teorie. Vytáhnou si téma, s otázkami jdou na potítko, mají tam cukrářské výroby ze surovin a ze světa práce. A vlastně od surovin až do finálního výrobního postupu nám musí popsat výrobek. Škola s výbornými výsledky připravuje žáky i na řadu soutěží odborných dovedností. Praxe přímo při studiu, kvalitní technické zázemí a vysoká uplatnitelnost na trhu práce jsou pádným důvodem k volbě některého z oborů vzdělávání na středním odborném učilišti v Lišově.